Jiří a Jan, dvojice pro druhé dny. Lepišova přihrávka na Vytázka. Hertl je za bránou. Trošku divoká kombinace, ale Američané poněkud strnuli. Teď Godro zcela neohledl situaci. Sobotka tyčka! A Sobotka byl faulovaný po tom výstřelu. Zůstává ležet v útočném pásmu. Tak co, taky znáte tuhle situaci? Nebo si říkáte, tohle se mi nikdy nestane, do takovéhle fáze já se nikdy nedostanu? Taky jsme si to říkali. A proto jsme se rozhodli s tím něco udělat. Taky vám chybí na českém a slovenském časopisovém trhu něco, co byste si rádi přečetli? Zdá se vám internet přeplácený informacemi? Chcete se dozvědět něco o dění na elektronické hudební scéně? Pak si budeme rozumět. Chceme vydávat časopis, který nebude jenom o moderních trendech nebo trpech a nebude obsahovat mraky informací, které stejně za chvilku zapomenete. Naším cílem je vydávat časopis, který bude informovat o elektronické hudbě v kontextu. Prostě a jednoduše pro vás vybereme to podstatné. Jen tak pro zajímavost, nejsme žádní nováčci nebo rychlokvašky, co začali chodit do klubu, protože je to moderní. Na hudební scéně se pohybujeme už od 90. let. Někteří z nás jako DJové, jiní mají zkušenosti z obdobných časopisů, které vycházely na přelomu tisíciletí. Další se zase hudbě věnují po autorské stránce nebo se jen o hudbu dlouhodobě zajímají a mají tak obrovský rozhled. Letos v únoru už jsme jedno číslo vydali, ale díky malému nákladu bylo hned pryč. Takže pro další vydání bychom rádi využili pomoci vás všech, aby se dostalo na co nejvíc z vás. Díky.